Taková malá hádanka, víte, co je toto? Ne, kapavka. To je jedno. Necháme srandu srandou. Mě teďkon zajímají 3 slova pro každého rapera, kteří tady za chvíli budou, protože tady bude freestylový battle. Tak první slovíčko mi můžete diktovat už teď. Je to libovolné slovo, který vy si nadiktujete. Povídejte. Kapavka, super. Slyším mobil, píšu kapavka. Druhý slovo. Kikina? Mikina. Má s kapavkou něco společného? Dá se do ní zabalit třeba? Třetí slovo? Bagr. Dobře. Takže kapavka, mikina, bagr. Krásný triangl. A pro druhýho rapera pláštěnka? To je s kapavkou, hej? Dva chcete o nuci. Tak hadice? Hadice. Jasně, kapavka, pláštěnka, hadice. A poslední? Yes. Policajt nebo kosmonaut? Kdo chce policajta? 1, kdo chce 3? Kosmonauta? Tím pádem, dámy a pánové, přilítejte 2 freestylové mágy. Přichází DJ Prezident a Lady Baba. Jo, respekt za ty slova. Přátelé, kdo z vás dvou bude začínat? Lady Baba nebo DJ Prezident? Když začne blbeček, bude větší sranda. Prezidente, ujmi si mikrofonu. Jenom vymaštěná blondýna, která nepřijela z New Yorku ani z Londýna. Ty totiž pocházíš od někud postoloprd. Tvůj fotr byl místní debil a tvůj bratr místní zmrt. A to, jak vypadáš, jak mluvíš, ty tvoje hnusný sykavky. Bojím se, že to bude asi pozůstatek syflu nebo kapavky. Možná jsem blbá, blondýna, haha, ale ty blbečku, já platím DPH. Na to se prostě nemůžeš vystrat, protože ty na to v životě nemůžeš se dostat. Jde taky o to, že já mám nástěnku a na ní velikou lepenku. Velikýma písmenama tvůj ksicht. Nástěnka, pláštěnka. No tak, holčičko, tohle to bylo hodně slabý. Skoro bych řekl, že to bylo až blbý. Tebe nezachrání ani od Versaceho mikina. Ty jsi prostě vymaštěná kikina. Takže můj milej, zlatý pankáči, to, co máš na hlavě, tak to ti nestačí. Nestačí ani to, co máš v ní, protože teď to, co uslyšíš, to bude tvoje poslední šance vůbec si něco upíchnout s nějakou holkou, která bude slepá, pravděpodobně úplně blbá, ještě blbší, než se tvářím já, protože to, co máš mezi nohama, to není vůbec žádná hadice. Je to fakt hodně blbej pocit docílit toho, že tenhle genocid prostě mě stírá, hodně krutě, stírá jako los. Ruka! Ruka! Noha! Kop! Teďka přišel čas na drsnej hip-hop!
Protože, holčičko, tebe se bojí každej běloch, indián, eskimák i negr. Možná, ale že by se ti tam vešel těžební bagr. Já nechci prozradit žádný tvoje tajemství, ale faktem je, že tohle všechno máš naučený. Je to tak a ne. A proto já teďka ti vrazím dozad bodák. Je to tak? Chcete to slyšet? 1, 2, 1, 2, keep it on. Listen to this shit because we can get till dawn. Listen to the abstract things going on. Listen to the ladies, come on and let me spawn. Oh, you're going up the river. Listen to the abstract freaking nigga. Woo! And my body's still jumping. She's the cheese and I'm the macaroni. So why all the fuss? Why all the fuck? Cause I ain't got no dust. Keep it on and on and on and on and on and on, cosmonaut. Komu se více líbila Lady Baba? A komu se více líbil DJ Prezident? Vzhledem k tomu, že hlasování dopadlo nerozhodně, tak získáváte všichni hlavní cenu. Můžete si je přidat do svých fanoušků na Facebooku. Dnes večer vám hráli Lenka Vychodilová. Takže je konec. Hele, dočkali jsme se. Jdeme do toho, ne? 1, 2, Miloši, ty taky. 3.